Základní látky potřebné k výrobě běžných léků proti horečce či angíně a jejich produkce mimo Evropu. Právě závislost starého kontinentu na asijských trzích a dodávkách ze zemí, jako je Čína, stojí mimo jiné za akutním nedostatkem léčiv v Česku. Některé evropské země už na krizi reagují a obnovují farmaceutické továrny na svém území. Proč to nejde i u nás? I na to se teď budeme ptát epidemiologa Romana Prymuly. Dobré ráno. Dobré ráno. Hezké ráno, pane profesore, v Evropě vyvíjíme nejpokročilejší přípravky moderní medicíny, děláme pokroky v léčbě opravdu závažných nemocí. Na druhou stranu tu ale nemáme jedinou továrnu, která by vyráběla běžný lék paracetamol. Jak je to možné? Tak já si myslím, že když použijeme příklad z textilního průmyslu, tak my jsme byli svého času velmocí, ale postupně ten textilní průmysl od nás vymizel, protože nejsme schopni konkurovat ani zdaleka těm levným textilím, které jsou prostě z Číny a z dalších zemí. To znamená, to je podobný princip. My jsme schopni vyrobit poměrně nákladné léky, které jsou technologicky velmi složité a kde je vysoká přidaná hodnota, ale tam, kde to jsou léčiva, která jsou už skutečně letitá, která jsou starými generiky, tak ty naprosto nízké náklady jsou pro nás v podstatě tak omezující, že komerční organizace vlastně přenesly tu výrobu do asijských zemí zejména a my v této oblasti vůbec nejsme konkurenceschopní. Evropští výrobci například Paralenu nakupují základní suroviny právě v Asii. Tak jak nás to ohrožuje? Je v tomto směru Evropa kompletně závislá na asijském trhu? Kompletně závislá není. Já si myslím, že tady v Evropě je minimálně jedna továrna, která je schopna produkovat vlastně ty substance, které jsou nutné k výrobě léků, kterým se říká apiny, ale naprostá většina, to znamená zhruba 70% trhu opravdu se odvíjí od výroby jednak v Číně, jednak v Indii. A tady jsme skutečně závislí, protože ta výroba není tou klasickou čistou farmaceutickou výrobou, ale je to opravdu chemická výroba, která má samozřejmě řadu toxických zplodin. A i v těchto zemích občas je tlak na to, aby některé ty závody se zavřely, což se stalo. A to samozřejmě na celosvětovém trhu způsobuje poměrně významné výpadky. Máte třeba proto pocit, že i jisté zaměření evropské politiky právě na zelenou a na různá ekologická opatření nás tak trochu také uvrhl do té současné situace právě i tím omezováním chemických závodů, o kterém mluvíte? Trochu to s tím souvisí, ale myslím si, že to nebyl primární důvod. Tady opravdu primární důvod na počátku byl ryze ekonomický a my jsme včera diskutovali u vás televize na téma, jestli Evropa vlastně může být úplně jaksi soběstačná, nebo Česká republika, jestli může být soběstačná v těch lécích, tak samozřejmě nemůže. Česká republika už vůbec ne, ale měli bychom se zamyslet nad tím, které z těch léků jsou skutečně vitální a které jsou pro velmi široké skupiny obyvatel. Ono, když vypadne lék, který užívá velmi omezené spektrum osob, tak samozřejmě je to velmi nepříjemné, ale je to rozhodně menší problém, než když vypadne lék, na kterém je závislých třeba 100 000 lidí. To znamená, to je věc, kterou bychom měli zvážit a pro takovéto kategorie bychom ty výroby v Evropě měli minimálně nějakým způsobem obnovit. A teď na vás navážu, protože některé evropské státy už reagují. Ve Francii bude vznikat velká továrna právě na mnou zmíněný paracetamol. V Rakousku se pak plánuje více než miliardová investice do výroby antibiotik. Nepřichází tyto reakce ale trochu pozdě a budou znamenat zlom v té naší do jisté míry závislosti právě na Asii a na jejich výrobě? Tak určitě ta reakce přichází pozdě. My vždy reagujeme až v momentu, kdy se nějakým způsobem spálíme a tady jsme se opravdu spálili, protože celá Evropa je v obrovském nedostatku a víme všichni, že už to trvá asi rok a pokud začneme stavět ty továrny a my je budeme muset certifikovat v souladu s evropskými zvyklostmi, tak to rozhodně není krátký proces a já si myslím, že po 2 roky to stihnout nejde a i to je zázračná doba. To znamená, my se dostaneme do problému, kdy budeme muset minimálně to přechodné období řešit ještě samozřejmě dovozy ze zahraničí a
probíhají různé diskuze, od koho nakoupit, od koho nikoliv, a nejsme stále v nějaké velmi stabilizované době. V Českém stále silně rezonuje nedostatek antibiotik, včetně penicilínu. Zajímavé ovšem je, že na Slovensku tento problém neřeší, protože si penicilin vyrábějí sami, tak proč to neumíme i my v Česku? Tak ono, já shodou okolností teď na Slovensku jsem, tak jsem se tady ptal řady lidí v nemocnicích, jak jsou na tom, a ta situace tady také není růžová. Ještě v červenci chyběl třeba inzulín a celá řada dalších vitálních léků. Pravdou ale je, že výroba penicilinu na Slovensku je. My jsme brali penicilíny ze Slovenska jako od jednoho ze tří dodavatelů, ale samozřejmě v těch nedostacích ta košile je jaksi blížší než kabát, to znamená, došlo k tomu, že dodávky do Čech se omezily, ale pokud můžeme věřit slibům ministerstva, tak bychom konkrétně penicilínu měli mít v brzké době dost, ale to asi neuchlácholí ty, kteří ho potřebují v současnosti, protože ti obvolávají desítky lékáren a najdou někde jedno balení. Ta distribuce je velmi nerovnoměrná, to znamená, ta situace je opravdu v tuto chvíli poměrně tristní. Navážu ještě na tu slovenskou výrobu, konkrétně slovenská firma Biotika, která na Slovensku vyrábí základní surovinu právě pro výrobu penicilinu, zaznamenala za poslední rok zvýšení poptávky o 80%. Není možné, aby se s takovým zájmem rozjela výroba i v Česku, abychom se v tomto směru stali alespoň částečně soběstačnou zemí? Tak ono záleží, kdo by do tohoto procesu vstoupil, protože stát prakticky nemá žádné kapacity, vše se zprivatizovalo, asi největší kapacity jsou u Zentivy, ale tady samozřejmě se změnil několikrát majitel a je otázkou, jestli zájem reagovat na takovéto požadavky, protože ono se může ukázat, že to pro ně není úplně ekonomicky výhodné. Ty ceny jsou skutečně různým způsobem pokřivené v tom systému a je otázkou, jak by to mělo vypadat. Rozhodně by bylo dobré, kdyby se ta výroba skoncentrovala do určitých zemí, aby každá země nevyráběla penicilín, každá země paracetamol. Mělo by to být tak, že bychom se v tom evropském regionu měli doplňovat a vzájemně si vlastně ty preparáty vyměňovat. Pane profesore, musíme se zeptat také na COVID. V posledních dnech se objevují informace, že v Česku stále sílí. Tak jaká je aktuální situace tady u nás? Ano, COVID sílí. To testování stále poměrně nedostatečné, ale pokud já mohu hovořit s některými, kteří ho prodělali, a teď jsem mluvil s několika dokonce profesory, které postihl COVID, tak oni říkají, že ten průběh byl poměrně dramatický, byl třeba 6-7 dnů a po tu dobu se ten člověk cítil velmi diskomfortně, nebyl schopen pracovat a tak dále. Takže my sice říkáme, že ty průběhy jsou mírnější, jsou samozřejmě mírnější než u delty a smrtnost je také výrazně nižší, ale stále COVID nemůžeme podceňovat, protože to vlastní onemocnění úplně benigní není. Máme ty zprávy aktuálně nejenom z Česka, ale i ze zbytků světa. Například ve Spojených státech se velmi řeší, že covidem se nakazila první dáma, manželka amerického prezidenta Joea Bidena. Když se podíváme celosvětově, je teď někde ta situace, nebo začíná být ta situace někde krizová do takové míry, abychom se toho obávali i my v Česku? Krizová ta situace není, ono záleží, jakým způsobem skutečně testujeme, takže určitý pík byl v některých asijských zemích, třeba v Koreji, ale tam, pokud hovoříme třeba o nějakých 17 tisících nových případech, tak to samozřejmě je poměrně významný pík, ale zatím tu projekci v jiných zemích nevidíme takovou. Je to dáno také tím, že se výrazně méně testuje a ta centrální hlášení, která byla poskytována, tak ne všude už pokračují a z toho důvodu ty tabulky, které k dispozici jsou, nemusí úplně věrohodně vypovídat o situaci, která tady je. Nedostatek léků a COVID jsme teď probrali s epidemiologem Romanem Prymulou. Děkujeme za váš čas. Děkuji za pozvání. Naschledanou.